a před samotným cvičením vám zahrajeme naši hymnu. 3, 4. V sobotu 4. června zaplnili Svitavský park Jana Palacha fanoušci dobrého jídla. Konal se zde první ročník food festivalu Svitaverna, který se plánoval již před 3 lety, ale pandemie jeho konání odložila až na letošek. Celý týden před akcí znamenal pro organizátory neustálé operativní změny v programu a přípravách, akce ale nakonec proběhla dle původních představ. Chtěl bych poděkovat hlavně organizátorům, že se do toho dali, protože si myslím, že je to taková první akce ve Svitavách, je to taková zkouška, ale já podle zkušenosti si myslím, že určitě to zabere a příští rok tady bude plno. A co jiného, poděkovat všem hostům, kdo sem přijde, ať mají krásný gurmánský zážitek, to si myslím, že mají tady možnost si vybrat spoustu občerstvení a já teda nebudu dlouho mluvit a já bych si dovolil předat vám takový malý symbol, jakoby já jsem nevěděl, co si koupit vařejku, kdyby dal Ondrovi trochu na zadek, ale tak jsem takovou maličkost, jenom máte takový symbol, kdyby se Ondro dovolil, je to vám všem, takový malý talířek s jenováním, vařte s chutí a já myslím, že vám to přinese štěstí. Takže přeji pěkný odpoledne a pěkný den, ještě jednou děkuji za pozvání a všem vám přeju dobrou chuť a pěkný pobyt. Zájem veřejnosti byl dokonce ještě větší, než se předpokládalo, a tak se během relativně krátké chvíle vyprodali všechny připravené pochoutky, včetně těch hmyzích. Již nyní se tedy počítá s pokračováním v příštím roce a ve větším stylu. Jak dlouho už jsme spolu, ani netuším, já nechci tady dumat nějak nad tím vším. Snad proto, že jsi svůj, tak pro mě jsi cennej, nemám důvod od tebe jít. Přece už jsme spolu hodně zažili, byla by škoda, kdyby jsme to takhle skončili. Svý černý myšlenky si někam uschovej a nech mě tě pro sebe mít. Začívám, to tiše zpívám, zatímám, se to tajně zpovídám. Vždyť vím, že taky můžu být víc nešťastná, kdyby řekl mi s Bohem, nebojš, teď ty jsi krásná. Ty určitě si najdeš někde lepšího, ale já nechci, vždyť ráda tě mám.